Další film o Predátorovi bude uveden v roce 2025. Filmy o Predátorovi začaly v roce 1987 stejnojmenným filmem, v němž hlavní roli stvárnil akční legenda Arnold. Série od té doby vydala několik pokračování a vedlejších filmů, včetně filmu Prey z roku 2022, který byl uveden exkluzivně pro Hulu. Prey získal dobré recenze a znovu vzbudil zájem o tuto sérii. Od té doby probíhá produkce filmu Predator Badlands, v němž si zahraje Ellie Fanning a jehož premiéra je naplánována na příští rok. Podle serveru The Hollywood Reporter je nyní ve vývoji další film o Predátorovi, který by měl vzniknout v roce 2025. A není to Prey 2. Prezident 20th Century Studios Steve Asbell v rozhovoru pro tento web prozradil, že se příští rok chystá ne jeden, ale hned dva filmy o Predátorovi. O podrobnostech tohoto druhého filmu o Predátorovi však Asbell neřekl téměř nic. Pouze to, že existuje druhý film o Predátorovi, se kterým máme jiné plány. Dokonce tento projekt označil za tajný film o Predátorovi. O tom a mnohem více bude dnešní video. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon, anebo skrze YouTube členství. Cituji. Ano, film Predátor bude mít kinopremiéru. Řeknu vám to velmi jednoduše. Poté, co se Prey stal úspěšným, se Dan vrátil a řekl, že nechce dělat Prey 2. A my jsme se zeptali, co chceš dělat? On vychrlil hromadu nápadů, které byly opravdu šílené, ale opravdu skvělé. Vlastně jsme udělali dva z nich. Dva budou mít příští rok premiéru. O jednom ještě nemůžu mluvit, ale ten druhý je hraný film Predator Badlands, který právě skončil na Novém Zélandu. Ten půjde do kin někdy příští rok. Je tu druhý film o Predátorovi, se kterým máme jiné plány. Ten vlastně režíroval oba. Existuje tajný film o Predátorovi, který vyjde ještě před filmem Predator Badlands, ale o něm zatím nemůžu nic říct. Konec citátu. Rozhovor pokračuje a je o něco šílenější. Steve Asbell také prozradil, že nový mashup film, neboli crossover, o Vetřelci a Predátorovi, pravděpodobně vznikne pod hlavičkou Disney. Naznačil, že, cituji, nebylo by to tak, jak si myslíte. To je právě ono. Ne tak, že se to bude jmenovat jen Alien vs. Predator nebo něco podobného jako původní filmy. Pokud to uděláme, vzniknou organicky z těchto dvou franšíz, na které jsme navázali postavami, které jsme si zamilovali. A tyto postavy se spojí. Možná. Ale k tomu jsme se ještě nedostali. A nehodláme s tím jen tak začít. Konec citátu. Pokud to máme správně chápat, tak budoucí samostatné filmy o Vetřelci a Predátorovi povedou ke crossoveru. Co se týče způsobu vydání, vše nasvědčuje tomu, že druhý film o Predátorovi bude debutovat na streamovacích službách. Asbell několikrát potvrdil, že Predátor, dříve ohlášený film z franšízy Badlands, půjde do kin. Podle toho, že on a jeho tým mají s tímto druhým filmem o Predátorovi jiné plány a že o Badlands mluví jako o filmu pro kina, se zdá, že tento druhý film, plánovaný také na rok 2025, bude uveden na streamovací platformě. Exkluzivita streamování v žádném případě neznamená, že tento druhý film o Predátorovi bude neúspěšný. Prey získal dobré recenze a mnozí ho považují za dostatečně dobrý film na to, aby si zasloužil uvedení v kinech. I přes tyto výtky byl film na Hulu neuvěřitelně úspěšný. Díky němu získalo studio 20th Century Studios dostatečnou důvěru v Dana Trachtenberga a sérii Predátor, aby bylo ochotno uvažovat o uvedení Predátora do kin. Přesto má tento další film o Predátorovi vzhledem k výsledkům série s filmem Prey velkou šanci, že se mu bude dařit i na streamovacích platformách.
To by mohlo znamenat, že druhý film o Predátorovi by mohl přijít v první polovině roku. Podle toho, jak tajně se studio chová, jak k Badlands, tak k tomuto druhému dílu série, bychom se nedivili, kdyby tento právě ohlášený film nakonec dorazil docela nečekaně. Ať už se nakonec dostane k divákům jakkoliv, fanoušci franšízy by měl uklidnit fakt, že tento film o Predátorovi bude dalším projektem pod Trachtenbergovým vedením, protože ve sci-fi žánru neustále prokazuje svou sílu. Predator Badlands oficiálně dostal datum premiéry, a to na místě, které bylo dříve vyhrazeno pro problémový film MCU. Prey, poslední díl dvouleté predátorské série, který pochází z dílny režiséra Dana Trachtenberga, byl uveden v roce 2022, zavedl příběh do roku 1700, kdy se komaňský válečník postaví prvnímu jaučovi, který přistál na zemi. Následně bylo potvrzeno, že Trachtenberg bude režírovat Predator Badlands. V hlavní roli se představí Ellie Fanning a příběh by se mohl odehrát v budoucnosti. Společnost Disney nyní stanovila, že Predator Badlands bude mít premiéru 7. listopadu 2025, čímž převzal datum, které dříve bylo vyhrazeno filmu Blade od Marvelu. Po přímém uvedení Prey na Hulu se další film dočká široké kinodistribuce. Co se týče Blade, tento film, který byl poprvé oznámen v roce 2019 a od té doby prošel několika režiséry a scénáristy, zůstává ve vývoji. Zprávy Deadline zdůrazňují, že pro šéfa Marvelu, Kevina Feigeho, je důležité, aby scénář k filmu byl silný, než se film posune dál. A v této fázi zřejmě ještě nejsou. Žádné nové datumy premiéry filmu MCU nebylo sděleno a projekt stále nemá režiséra. O chystaném filmu Predator bylo zveřejněno jen několik oficiálních informací, včetně termínu natáčení. Bylo známeno, že se film natáčel na Novém Zélandu od června do září tohoto roku, a i když to nebylo potvrzeno, odpovídalo by to novému oznámení data premiéry. Zatímco děj nového filmu je držen pod pokličkou, nepochybně bude třeba dokončit značné VFX a postprodukční práce a Trachtenberg a jeho tým mají nyní spoustu času na jejich provedení. Pokud jde o to, jaké filmy Predator Badlands bude konkurovat, už nyní je na listopad 2025 ohlášeno několik pozoruhodných titulů. Snímek Now You See Me 3 se v kinech objeví 14. listopadu a 21. listopadu přijde do kin druhá část Zloby. Predator Badlands však bude mít pravděpodobně rating R a zřejmě osloví jinou demografickou skupinu než Now You See Me 3, což znamená, že má jasnou šanci dosáhnout kasovního úspěchu. Co na to říkáte? O čem podle vás bude tento tajemný další Predator film? A těšíte se na Predator Badlands? Své myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jenom díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště. We'll be right back.